baby goodbye. Oh, I still remember the day when she said to me, baby goodbye. Whoa. Teda dá ty bluzový nějaký s tím zkreslen. Ne, nebudem to hrotit. A největší bluz tam je. Porno tam je. Tohle je ta věc, no, je mungel. Asi dává přenos, prosím. Aha. Ora. Perly, viď? Jo, jo, tak to je OK. On to tak nakloněný příjemnice. Ještě take, jo? Ještě take, ok. No. Dostat. To nahráváte, Magor. Jak se vypínáš ty věci? Tykáč. Tamhle cvičí Radim, vole. Nebo už taky 8, ty vole, nebo kolik. Už mi z toho začíná trošku jebati. Teď mám takovýhle bubínky barevný. Ale je to masírka. No. Pětminový blány, ty vole. Samykačka, samykačka. Pěkný studíko. Tam mám brutální piano. No. Tady 18 vole s pinstripekou. Takže zjistím, jak se to vypíná, tak to vypnu. Zeptáme se majitele. A Radim zkouší. Jo, Radim zkouší Jolanu. Veď? V tom pasivním modu. Pane majitele, jak se vypíná ta kamera? Mám pocit, že když to dáš do té aktivky, tak... Když ono to hraje na hlas víc, takže máš pocit, že to hraje jako líp, ale... Tak to jsem nahrál. Hele, jak se to vypíná, Radim? Já jsem trošku nesu. Pustíš to na zem. Po straně máš takový červený čudlík, který když máš... Tady. To, tak...